Zaškytlo? Ne, nezaškytlo. Brambúrka je, čo je to, placka? Áno, to bola... Jo. Čo je brambúrka? Brambúrka je zemák. Zemáček. No dobre, ale zemák. brambúrka je aj polievka, brambúrková, ne, ale zemák. brambúrka... Ne, on myslel zemák. No dobre, zemiaková placka. Čipsa. Ze solou. Ja. Aha. Rozumíš, našli jsme si cestu, tak jsem si dovolil, jako, že mu to sním, jako. Tebe tam vybrali špajs normálně. Já jsem tam vlez do špajsu a bál jsem se, tam nebylo nic, akorát já. Že ti huba neupadne. On normálně... Teď jsem všecko přivezla. On stál u plotu. Já jsem bál si špajsu, předtím, my jsme přišli. No právě. Slušní, kde jste, vy kurvi, A když jsem sáhl do ledničky a odešel jsme, tak jsem si zlomil ruku. Jak byla předspaná. Miro byl tak hladný, že si musel aj kameň koupit a ohřízat. Já si pamätám, že keď jsme přišli k vám na návštěvu, mi pamätáš, tak keď jsme otvárali dvere, tak ho ona manželka vypustila zo špajzety. Ona úplne kľúče a otvorila a on bol špajzety. Oni ho tam zamykajú, ty. Tak Miro v životě nebol ve špajzi. Viete, čo je super, aspoň tak za to obdobie, čo sa teda stretávam, super, že je tu nejaká obeť, potom je iná obeť, potom som ja nejaká obeť. Já jsem vždycky oběd. Já jsem vždycky oběd. Jožo, nebuď gentleman, prosím tě. Řekni to natvrdo. Že toto je super partia a preto som... To jsme ještě triezví. Ne, já jsem vždycky oběděl, že se nakvartírujou do baráku na 5 dní, nebo jak tam byli. Milo, to bylo 12. Počkaj, 12. Ale to, čo už hovoria, že Špajzi si ostal sám, tomu už neverím. To už byl január. Komu věř? Január, február, celým rok. Počúvaj, a to pôvodne mali zajednané miesto vedľa v hoteli, tam čo má hneď cez Múrik. Cez Múrik tam má tak objednané. Ale Jožo, Tam bylo on napísané, se že- bál totiž, že by se celé 3 dny nenajedl, tak proto nás pustil do baráku, protože my jsme tam dovezli tolik žrádla, že z toho jedlo ještě další 14 dní. Už tak kecá jenom týden. Ale ináč ako... Ale Miro, aspoň si doma poznáš, kde máš špajzu, bo jinak bys tam nešel celý rok. Když odjeli, tak jsem Hance tak jsem jim poslal Hance SMS-ku, vrať se, došel se k jedínu. Počujem, my sme tam prišli a tam bol nápis na dverách, že mŕtvi, pomôžte nás mŕtvi. Nenechte od něho zmystikovat. Byli jsme u něho poprvé. Naposled vám rád. Byli jsme u něho poprvé. Přijedu, otevřu dveře a už jste tu zas? Takhle nás uvítal, jako, jo? Takhle nás uvítal, kamarád, svině jedna. A já jsem kvůli tomu jel v tesilkách, debil. Ty tesilky už jsi měl na vysoký, vole. Abych mu nedělal ostudu, no to se mě počet od Marejky, ty blbče. Ty s pohovodkama. A na dverách nápis mŕtvi, pomôžte nás mŕtvi. A keď sme odchádzali, povedz, čo tam bolo, Miro, povedz, čo tam bolo napísané. No povedz, čo tam napísali tí Ja viem, čo mŕtvi. tam bolo. To už len Mirovi, počúvaj. Miro, povedz, budete to, čo tam bolo napísané, keď sme odchádzali. Polipte nám prdel s mrtvými, jsme rádi, že jste mrtví. To sme sa